Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je nám již a vám již známý aktivista Zdeněk Chytra. Bohužel dnes nesedí tady vedle mne ve studiu, ale jenom na dálku někde v Německu u Skypeu, takže ten přenos by nemusel být tak dobrý, jako když tady sedí ve studiu. Ono to vysílání živé je vždycky lepší. Nicméně, ptám se, Zdeňku, slyšíme se? Vladimíre, zdravím tě moc do studia a zdravím posluchače Svobodného rádia. Mně je tedy líto, že nemůžu být přítomen ve studiu, ale holce, se to tak někdy stane. Nicméně napříště už se zase uvidíme. A souhlasím s tebou, že to vysílání a vlastně i ten přenos jako technicky je mnohem lepší, když je člověk přítomen tedy ve studiu u tebe přímo v rádiu. Je to tak, protože ten kontakt tady je. Jinak já jsem tě ani nepozdravil, Zdeňku, přeji velmi dobrý večer. Také děkuju, také přeji ještě jednou pěkný dobrý večer. Tak já bych asi začal, ty jsi byl včera, stejně jako Soňa Zikmundová, na Pražském hradě, kdy pan prezident Miloš Zeman předával vyznamenání některým osobnostem, a bohužel jste se tam minuli, oba dva se vzájemně viděli, ale v tom ano. Množství lidí jste nějak přišla, když jsem ji přivez, tak říkala, já jsem chtěla povídat se Zdeňkem, ale já ho neviděla, on se mi ztratil někam. Takže je to úplně to samé, protože já jsem ji taky viděl, ale jakmile jsem se vrhnul do toho davu, tak už jsem ji bohužel nenašel. Tam bylo opravdu několik stovek lidí a přece jenom ty prostory, bylo to vlastně v chodbě, jo, takže tam to bylo ještě o to, že to je stísněnější a tak bohužel, no, mě to mrzelo, taky jsem potom už Soňu nedohledal. Nicméně Soňa vyprávěla o tom, že byla překvapená, jak prezident zpočátku bylo vidět, že není jakoby ve své kůži, ale potom ta atmosféra mu zřejmě nalila optimismu, protože byl velice spokojený, usmíval se a měla z něj velmi dobrý pocit, nehledě na to, že pronesl skvělý projev. Samozřejmě sluníčkáři nadávají, ale já jsem ten projev si poslechl se záznamu a opravdu musím říct, že to byl klasický Zemanův vynikající projev. Jak jsi to viděl ty? Tak já musím se přiznat, že já jsem nebyl přímo na předávání tedy těch vyznamenání. Já jsem tam vlastně měl přístup až od 8 hodin vlastně na tu recepci, kdy potom, jo, ale prezident Zeman vlastně, když skončilo to předávání těch vyznamenání, tak měl ještě krátký projev společně s Václavem Klausem v jednom z těch sálů, tedy kde byli vlastně i ti nově příchozí lidé. A já jenom, jestli dovolíš, tak já by sem takovou vzpomínku nebo zkušenost ze včerejška. Ano. Já jsem stál od pana, nebo oproti panu prezidentovi zhruba tak na metr daleko. A souhlasím s tebou, že opravdu měl velice dobrou náladu. Já se nebudu veřejně vyjadřovat k mým pocitům z jeho zdravotního stavu, protože okamžitě by se toho chytli sluníčkoví novináři a jako to my nechceme. Nicméně pan prezident si myslím, že na to, jak měl celý den vlastně namáhavý, tak, že opravdu bylo vidět na něm, že je spokojený. Ano. A já jenom takovou osobní teda tu zkušenost, tak když mluvil Václav Klaus a měl tam ten svůj projev nebo proslov, on nemluvil dlouho tedy, tak naše oči prezidenta Zemana a moje se v jednu chvíli setkaly a jako bylo to pár vteřin, ale takových jako nezapomenutelných prostě, jo, takovej prostě hrozně zvláštní příjemný pocit. Takže to s tím jsem se chtěl jenom s tebou a s posluchači vlastně podělit, protože to jsou takový ty životní momenty, na který člověk nikdy v životě do konce smrti prostě nezapomene. Tak já mám tohle ten takový zážitek,
už 30 let starý, protože, no, ono to není 30 let, bylo to někdy v únoru 90, kdy tenhdejší byl předseda občanského fóra Miloš Zeman přijel k nám do města na schůzi, takovou na to setkání s občany, bylo jich tam tehdy, ten sál je na 300 lidí a natísnilo se jich tam přes 500. Mm-hmm. A my jsme mu potom samozřejmě objednali večeři v hotelu vedlejším, jenomže on potom šel, když jsme ho tam, já jsem to tam moderoval, tak jsem to organizoval, tak jsem ho potom říkám, půjdeme na tu večeři, jenomže tam za rohem je taková hospoda, taková lidová hospoda, pivovar, a tam byly prasečí hody a prezident říkal, kam jdeme na tu večeři? Já říkám, jsem do toho hotelu Praha. A tam jsou ty prasečí hody. Já říkám, ne, tam se dávají speciality. No to já chci na ty prasečí hody. No tak jsme tu večeři, co byla objednaná, neabsolvovali, ale pan prezident si tam dal prdelačku, dal si tam prejt a na pivo a ještě si tam objednal potom dvě jitrnice a zapil to becherovkou. A byl velice spokojený a říkal, já tu zabíjačku miluju. Tak jsem mu říkal, ten kdy ne prezident, já jsem říkal, pane Zemane, tak jsme na tom stejně a taky. Takže to je zase pro mě. Já bych se v tomhle případě rozhodnul úplně, ale úplně stejně. Já když vyhledávám restaurace, tak já se dívám, teda v Čechách, tak se dívám vždycky po českých jídlech, knedlíky, omáčky, pečeně a tak dále. Já prostě už jsem těhletý západní kuchyně, hranolek a podobných těch prostě úplně přesycenej. Takže ho chápu. Tak vrátíme se teďka k tomu včerejšku a navážeme na další povídání. Včera původně byl mezi ohlášenými vyznamenaní i pan profesor Piťha. Ano. Především za ten svůj naprosto úžasné kázání ve svatojízském chrámu o Istanbulské úmluvě. A nakonec se rozhodl z nekomentovaných důvodů, že to nepřijme. On už je to starý pán a zřejmě by asi nevydržel, to je můj dojem, to je moje v podstatě taková jenom jako konspirace, takže by pravděpodobně nevydržel ten šílený tlak těch sluníčkářů, těch mainstreamových médií a Havlerky a všech těch individuí, tak to odmítnul. Nicméně, co mě zarazilo, Zdeňku, pod tím článkem tam bylo spousta komentářů, asi 164, já jsem přečetl asi takových, no řeknu, 13, 14, a většina těch lidí vůbec nevěděla, o čem Istanbulská úmluva je, protože říkali, že tam ten starý pán kecal nesmysle, že se nic takového neděje a nebude dít a že to je jenom na ochranu práv ženy proti domácímu násilí a tak dále. Zdeňku, je možné, aby taková neznalost, nevědomost po takové době, co se probírá Istanbulská úmluva, panovala mezi lidmi? Já jsem si myslel, že ti lidé si najdou informace někde jinde, na alternativních webech, aby se podívali na tu věc z druhé strany. Já jsem byl z toho opravdu dost překvapený, kolik lidí tam na pana profesora monsignora Pidhu čtilo oheň, síru a plivalo jedovaté sliny za to, že tam kázal pravdu. Tak k tomuhle já se vyjádřím velice rád a trošičku podrobněji. Ano. Já jsem tohleto kázání pana Pidhy, kterém teda kritizoval Istanbulskou úmluvu, já jsem si ho pouštěl několikrát, protože vlastně všechny ty jeho, nebo většina těch jeho kázání mě neuvěřitelně dokáže zasáhnout lidsky. A já, když jsem se díval vlastně na ten záznam po několikátý, tak jsem si všiml, že ze svatovické katedrály, když on o tom hovořil, tak začali odcházet lidi až znechuceně. A to je přesně to, o čem ty, Vladimíre, mluvíš, že ty lidi tomu prostě nevěří. Bohužel mezi lidský vlastnosti patří to, že lidi se rozhodují spíše na
základě emocí, než na základě vědomostí. A faktu. To je právě ten velký problém. Proto my máme tak obtížný úkol dostat ty informace vůbec mezi lidi. A proto děláme to, co děláme, že prostě předkládáme lidem nejenom ty informace, které jsou teda strašně důležitý, ale samozřejmě i důkazy, že ta naše tvrzení a tvrzení například pana profesora Pidhy jsou prostě pravdivá a postavená na jasných pevných, prostě věcech. Takže já se tomuhle z tomu nedivím. A další věc, kterou k tomu doplním, co se týče dneška, ano, Istanbulská úmluva se, samozřejmě je to veřejný téma, píše o ní mainstream, mluví o ní i alternativní média, ale bohužel tady stále hraje roli právě, nebo stále hrajou roli právě ty emoce. Protože, jak určitě se mnou budeš, Vladimíre, souhlasit, každá ideologie je vlastně postavená na emocích. Ano. A je to právě z toho důvodu, aby oslovila ty, aby oslovila co nejvíce lidí a aby ty lidi, si myslím i já teď ten dodatek, potom dál nepátrali. Namazat jim takzvaně ten med kolem úst a ty ústa jim zavřít a zalepit. Jak říkám, to, co vlastně pan Pidha tenkrát kázal, tak my už samozřejmě máme zdokumentovaný. A já jenom tady chci říct jednu velice důležitou věc, obrovsky důležitou věc. Já jsem po globálních paktech a Dublinu 4 se do genderových záležitostí a vlastně do těch záležitostí týkající se sexuálních menšin a podobně nechtěl pouštět, protože těch důvodů je tam několik, ale samozřejmě, protože mě se to týká možná osobně víc na nějaký úrovni než třeba našich posluchačů. Nicméně, nebýt toho, že pan profesor Pidha tenkrát v tom kázání zmínil ty důvodové zprávy, tak já by sem se choval nebo zachoval úplně stejně tak, jako ti nebozí nevědomí lidé, kteří píší právě takové komentáře, které píší. Protože sama Istanbulská úmluva, která je v českém jazyce a je volně k dispozici veřejně, tak nemá člověk šanci, pokud nezná to pozadí a nezná ty navazující dokumenty a tu historii, šanci absolutně zjistit, o co tam vlastně jde. Protože samozřejmě, že většina je na té Istanbulské úmluvě je napsaná tak, že je to tedy proti násilím na ženám a proti těm povinným kastracím, neobřízkám, pardon, a dalším takovým věcem. A mezi těmi řádky je právě lehce vlastně implementovaný nebo do té smlouvy zasazený ten gender. Tu skutečnou podstatu a vlastně to skutečné provádění a vysvětlení ty Istanbulské úmluvy, tak tu nalezneme právě, a teď se vracím k tomu, co jsem říkal o tom panu Pidhovi, jak zmiňoval ty důvodové zprávy, právě v těch důvodových zprávách, a to hlavně důvodové zprávě vydané samotnou Radou Evropy, odkud pochází i Istanbulská úmluva. Protože tato důvodová zpráva, která nebyla přeložená do českého jazyka, není zákon, který by to nařizoval, která nebyla nikdy zveřejněná a která je dokonce zatajována i samotným úřadem vlády, respektive výborem pro rovnost žen a mužů, tuším se tak jmenuje ten výbor, při úřadě vlády, kteří dokonce mi napsali,
že žádná takováhle důvodová zpráva od Rady Evropy neexistuje, přitom je hned pod Istanbulskou úmluvou přímo na webových stránkách oficiálních Rady Evropy, tak ta právě přesně popisuje, jak se mají vykládat, termíny, které jsou používané v té Istanbulské úmluvě. Jak se mají provádět jednotlivé odstavce Istanbulské úmluvy. Je to prostě takový návod k použití. A to, že si vůbec úřad vlády nebo výbor úřadu vlády dovolí veřejně do komentářů napsat a popřít existenci takto závažného a závazného dokumentu, je maximální vrchol a já to považuji za naprostý skandál. A já jsem velice rád a musím pochválit teďkon lidi, musím je pochválit, že opravdu na těch facebookových stránkách Istanbulská úmluva, to jsou facebookové stránky, který zřídil samotný úřad vlády. Takže lidi si to nenechali líbit a že jim tam opravdu dávají najevo za prvé, že něco takového nechtějí, nechtějí ratifikaci Istanbulské úmluvy, a za druhé, prostě chtějí i ty další dokumenty a tak dále. Jo, chtějí prostě vysvětlení. A opravdu toto zaslouží u lidí opravdu pochvalu. Protože, Vladimíre, jestli mohu zmínit, tak my jsme s Ivankou Schneiderovou přes tedy tradiční rodinu udělali vlastně takovou interaktivní výzvu, kde lidi můžou posílat různým poslancům, například, nebo zástupcům neziskových organizací a tak dále, výzvu s tím, aby byl zveřejněný a přeložený tedy a zveřejněný ta důvodová zpráva od Rady Evropy. A lidé se a několik tisíc lidí to podepsalo, vyplnilo, poslalo. Takže toto je opravdu velice důležité. A já doufám, že ten překlad bude hotov. Já mám takový informace, že by měl být zveřejněn, což by bylo perfektní. A teprve potom lidi budou mít ten ucelený obraz toho, co a o čem Istanbulská úmluva vlastně vůbec je. Protože ze samotné Istanbulské úmluvy se to dozví opravdu jen člověk velice dobře znalý té genderové problematiky. Zeptám se tě, Zdenku, samozřejmě ty tu důvodovou zprávu máš přeloženou. Ano. Nebylo by dobré, aby si mi ji poslal, a já bych ji pověsil na stránky Svobodného rádia, aby tam byla volně k nahlédnutí. Já ti, Vladimíre, samozřejmě pošlu velice rád, ale vzhledem k tomu, že já nemám akreditaci k tomu dělat oficiální překlady, že se tam mohou vyskytnout nějaké chyby, tak bych tě poprosil jenom, že se jedná o, řekněme, já nevím, jak bych to nazval, prostě, že to není úředně potvrzený překlad nebo něco takového, protože oni by nás na jednom hloupém slově mohli krásně nachytat, jo, a to my samozřejmě nechceme. Ano, my tam tak, dáme, že to není oficiální překlad, ale že to je překlad laický, jo, laický, a samozřejmě víc se tam napíše k tomu ještě, já tam tomu napíšu takový úvod, že vidíme to i zjednání v mezistátních a v historii, že překladatelé mnohdy záměrně překrucují význam slov. Ano. A aby to mělo úplně jiný potom smysl. Ano. Takže tady, že napíšu, že to je není oficiální, ale jenom amatérský překlad té důvodové zprávy Rady Evropy. Ano. Dobře, že o tom, Vladimíre, mluvíš. Já zmíním globální pakt o migraci, protože tam do dneška se to překládá dvěmi způsoby. O bezpečné, řízené
a pravidelné migraci je jeden překlad. A ten druhý překlad, to pravidelné, překládá do jiného slova. Já si teď nevzpomenu. Ale vím, že se po celou dobu i v politických kruzích používaly oba dva významy. A vůbec nikoho netrápilo, jenom jednou se to někde zmiňovalo mediálně, ale jinak vůbec nikoho netrápilo, že vlastně význam tohoto slova se vykládá dvakrát. Jo? Dneska nám je to v podstatě už jedno, protože ten migrační globální pakt tedy nebyl přijat, byl zamítnut. Díky bohu, protože Česká republika naštěstí nemusí čelit tomu, čemu čelí Německo, kterého samozřejmě s velkou slávou přijalo a podepsalo a samozřejmě podle něho teď postupuje. Takže toto je výborný příklad a je to tak, i ta Istanbulská úmluva, samozřejmě každá takováhle smlouva má slova, hlavně co se týče angličtiny, protože tam je jedno slovo 10 významů, takže tam mohou být chyby. Proto já trvám na tom, aby byl oficiální překlad a aby to bylo oficiálně prostě pro veřejnost, jak odbornou, tak laickou, zpřístupněný v českém jazyce. Tak a teď jde ale o Zdenku o to, aby právě tím odborným úředním překladem tam nebylo záměrně zaměněný významy různých slov. Protože ono se význam slova pravidelný může překládat i jako třeba občasný, jo, nebo takový nějaký neutrální slovo, nebo se to vynechává. Já si pamatuju, když jsem četl takové historické materiály o Jaltské dohodě, tak tam, když porovnávali jazykospitci překlady z těch tří řečí, ruštiny, angličtiny a američtiny, protože už americká angličtina už tehdy měla specifika, tak ani jeden ten překlad nebyl totožný. Myslím významově, což je velice zajímavé. No a právě tady tím se dá manipulovat veřejné mínění. A proto tam napíšeme, že to je laický překlad, neoficiální, aby lidé mohli porovnat ten oficiální s tímto laickým překladem nezaujatého pozorovatele, nezaujatého člověka. Ano, v podstatě podobně jsme to dělali u těch globálních paktů a taky to potom mělo dobrou odezvu, takže já s tím naprosto souhlasím a považuji to za dobrý nápad. No a teďka, ono se tam nejedná jenom o ten gender, nebo gender, to je něco příšerného, k tomu se ještě dostaneme, ale Zinku, mnoho lidí, a já jsem se s tím setkal, Když jsme se bavili posledně o manželství pro všechny, tak oni říkali, no a prosím vás, co je proti tomu špatného, když je někdo sexuálně orientován jinak, proč by neměl mít stejná práva, jako mají ti heterosexuálové. Já říkám, ale oni je mají. Ano. Oni je dneska už mají, protože registrované partnerství má všechny atributy heterosexuálního manželství, včetně instituce dědictví, informace o zdravotním stavu a všechno tohleto. Ano. Jenom to není muž a žena, manžel a manželka, tedy manžel a manžel a manželka a manželka, ale jsou to registrovaní partneři. A vysvětlit, čem spočívá to nebezpečí, já jenom nastíním. Já když jsem to četl poprvně, tak mě hned řeklo, to je příprava na legalizování dětských nevěst. Tak to není příprava jenom na legalizování dětských nevěst. Tam hlavně tenhle zákon je příprava a možná, nebo ale jo, možná i faktická legalizace obchodu s dětmi a s lidským biologickým materiálem. Protože na rozdíl od Německa, kde je v podstatě například náhradní mateřství téměř vyloučeno, protože tady ty zákony jsou na to velice tvrdý, tak
My na to zákony nemáme. Ano. My máme nějaký zákony, které sice upravujou, jak se tomu říká, to umělé oplodnění a tak dále, ty spadají pod nějaký zdravotnický zákony. Já jsem to úplně do detailu nestudoval, protože nejsem právník, ale ty analýzy jsou hotové už dlouho, právě které se týkají manželství pro všechny v souvislosti s náhradním mateřstvím. A skutečně z toho jednoznačně vyplývá, že po uzákonění manželství pro všechny si v podstatě přes reprodukční kliniky bude možné objednat a koupit dítě. A to je něco naprosto pro mě například z lidského hlediska neakceptovatelného. Jestli dovolíš, já bych sem to, protože ono to není tak, ono to samozřejmě, to manželství pro všechny, je naprostá ideologická lež. Ale ona je tak dobře zkonstruovaná, že spousta lidí, i když vědí, že to je špatně, tak nedokážou protiargumentovat. A já se jim nedivím, protože já analýzu, kterou jsem vlastně teďkon dokončil, tak jsem ji dělal opět téměř rok. Protože je to velice složitý. Ale o co jde? Jde o to vůbec pochopit, o čem institut manželství je a proč manželství vlastně vzniklo a pro koho vzniklo. A já to teďkon vezmu na takových těch argumentech, těch zastánců liberálních, kteří tedy argumentují víceméně právě ideologicky. Tak za prvé, oni argumentují tím, že láska je jenom jedna. Jo, ono to zní krásně, není rozdíl mezi láskou heterosexuální, láskou homosexuální. Ale oni se velice mýlí. Ono totiž to není láska jenom jedna. Ono je lásek několik. A pokud by mělo být manželství nebo podmínkou vstupu do manželství pouze láska, nebo řekněme citový vztah mezi dvěma lidmi, tak samozřejmě by nám tady vznikl chaos, protože láska je přeci mateřská. Láska je partnerská mezi dvěma lidmi, láska vášnivá, láska bezpodmíněná, bezpodmínečná, pardon, láska k živým věcem, láska k neživým věcem. Dixi, jenom každej řekněte, kolikrát jste si v životě řekli, miluju svoje děti, miluju svého psa, miluju svoji postel. Takže pokud bychom měli na tomto argumentu, pouze na tomto argumentu, umožňovat manželství, tak potom teda bychom museli umožnit manželství člověka s neživou věcí, člověka se zvířetem, člověka s dětem, protože láska je přeci podle SMEFER, týhletý zločinecký organizace, jenom jedna. A to je přece nesmysl. Ale když oni napíšou, láska je jenom jedna, není v ní rozdíl, no tak samozřejmě, že spousta lidí se takhle hluboko vůbec nezamyslí. Jo? Že takhle hluboko nedojde. Ono to je, ano, takže to je první velká lež. Ano. Já bych jenom k tomu dodal, pro těch způsobů té nebo druhů lásek je opravdu nepřebrané množství. A z toho láska partnerská, tedy jako mateřská, otcovská, tedy rodičovská, tak je jedna jediná určitá. Jenomže manželství pro všechny neznamená jenom, že by, a už se to děje, já už jsem četl, že si nějaká slečna v Americe vzala lustr, protože milovala svůj lustr. Jiná si vzala svého psa za manžela, nebo strom. Tak tady je ještě další problém. A já věřím, že o tom se rozhovoříš více. Jestliže tady máme terminus technicus láska pro všechny, tak proč by se nemohli oženit třeba tři lidi najednou, nebo čtyři lidi
najednou, protože to je přeci pro všechny. Já se k tomu, Vladimíre, dostanu, protože ono to k tomu spěje. Ano, ano, tak povídej. Slyšíme se, Zdenku? Tak, Vladimíre, já se ti omlouvám technickou poznámku, jenom já jsem tě teď vůbec neslyšel pár vteřin. Halo, halo? Takže já tě teďka už slyším, slyšíš mě dobře? Halo, slyšíme se? Já se slyším, a to ty mě? Tak Zdenek mě neslyší, ale my jsme ho slyšeli dobře. Takže zkusíme zavolat znova. Tak, slyšíme se? Tak, já tě slyším a ty mě? Tak, já už tě taky dobře slyším. Tak. Ono to nějak začalo strašně vypadávat a potom to spadlo teda celý, takže se omlouvám. My jsme tě slyšeli celou dobu dobře. Já jsem jenom hovořil o tom, že v podstatě ta láska pro všechny nebo manželství pro všechny, tak nezahrňuje jenom to, co jsme se bavili o tom, ale můžou to být mnohočetné svatby. Že si jedna žena bude moct vzít dva, tři muže, nebo jeden muž, tři, čtyři ženy, tak jak je to v islámu naprosto běžné. I to je součástí manželství pro všechny, ne? Já ano, samozřejmě, a já se k tomu dostanu, nebo já to můžu říct hned, jakmile se zde uzákonilo v Německu manželství pod názvem Ehe für alle, tak dvě politické strany, a to FDP a Die Grünen, přišly okamžitě s návrhem, že by vlastně do manželství i vstupovat osoby, které k sobě nemají žádnou citovou vazbu. Uváděli tam například příklad, kdy dva homosexuálové by mohli vstoupit společně do manželství s náhradní matkou, která jim odnosila dítě. Nebo, což mi připadlo úplně bizarní, například společenství důchodců, kteří sdílejí jednu domácnost a pomáhají si v ní, tak by mohli vstoupit do vlastně svazku manželského. A tyhle ty návrhy, to je ta progrese, která vlastně pojede dál, protože ono to vždycky přichází v takových vlnách. Nejdřív se schválí registrované partnerství. To se schválí, počká se, až se to schválí ve všech členských zemích Evropské unie například. No a když je to všude schválené, tak se najede na další krok. Teď budeme požadovat manželství. A zase, až když to všechny ty země schválí, tak zase bude další progrese. Teďkon z manželství vypustíme lásku a city. Jo, takže samozřejmě tato progrese je očekávatelná, protože ty neziskovky musí vyvíjet nějakou činnost. Oni potřebují ty dotace a ty peníze. A oni potřebují, a to se vracím k tomu surogátnímu neboli náhradnímu mateřství, ono náš zákon například zakazuje, vysloveně zakazuje a staví to na vlastně jako trestný čin v rámci náhradního mateřství, pokud tedy matka, která, nebo žena, která tedy nosí to dítě, tak aby vlastně toto podstoupila za nějakou finanční odměnu. To nesmí. Ano, ona má pouze nárok na náhrady spojené vlastně s tím, s tou, řekněme, vlastně s tím těhotenstvím a tak dále. Nicméně tohoto se dá obejít a my víme, jak to bude fungovat. Ono to bude fungovat tak, jak nám to předvádějí každý rok neziskové, nebo předvádí každý rok nezisková organizace Men's Having Babies, se myslím jmenuje. To je americká neziskovka, která sveze do Bruselu každý rok vlastně, já nevím kolik, 50 nebo kolik jich je, zástupců různých amerických a kanadských z těch reprodukčních klinik a tam nabízejí evropským homosexuálním párům děti tou formou, že jim nabízejí právě zprostředkování, a to je prosím vás velice důležité, zprostředkování toho procesu, toho náhradního mateřství. Tak, já mám nějaký zvláštní zvuky, slyším se, Vladimíre? Já tě slyším, ale
jsou tady zase jo, na nás ohromné útoky, jo. Já jsem si to myslel, protože já tam slyším takový různý právě, takže já tady jsem ticho, já nic nedělám, takže to je samozřejmě, se nám tam montuje někdo do toho a to je právě problém toho Skypeu, protože ten je velice lehce napaditelný. Aha. Dobře. No, každopádně poprosím, pokud bych nebyl slyšet, nebo by byl nějaký problém, tak mě prosím tě zastav. Ano. Ne, je to v pořádku, akorát a já jen říkám, možná, že některým posluchačům tak to na chvíli vypadne, takže jenom říkám, že nahrává se to a v záznamu to bude naprosto nerušené a celé. Tak slyšíš mě? Mm-hmm. Tak Zdeněk nám zase vypadl, tak já ho zkusím zavolat znova. Tak já tě slyším, mě tady vyskakuje v okno, že připojení k síti je nekvalitní a připojuje se. Tak mě tady dělá něco podobného a teďka nám Zdeněk úplně vypadl. Jo, takže samozřejmě asi to vadí, takže jsou tam nějaké ty útoky, takže já zkusím Zdeňkovi zavolat znova. Tak slyšíme se, Zdeňku? Tak já teď slyším teda zase dobře, než nám zase asi nějaký ty útoky se... Jsou tam útoky, ano, protože já tam slyším taky nějaké pazvuky, které to normálně nedělá, jo, takže asi někomu opravdu vadíme s tím tématem. Dobře, takže já tě slyším docela dost trhaně, Vladimíre, ale já zkusím pokračovat dál, když tak mě... My tě slyšíme dobře. No a už zase... My tě slyšíme dobře, Zdeňku. Takže uděláme to asi, vážení přátelé, jinak. Uděláme to tak, že my ten rozhovor dovysíláme po telefonu. Já to zkusím Zdeňkovi dát na vědomí, protože my ho slyšíme dobře a u něj to tam ne špatné. Tak jak se slyšíme? Do třetice všeho dobrýho, tak snad teď už to půjde, no. No já tomu moc nevěřím, protože jsou tady neskutečně, furt to vidím tady na grafech, útoky. Mm-hmm. A pokud by to Zdeňku nešlo, no tak jim vypálíme rybník a dohovořili bychom to po telefonu. Ano, můžeme. To je taky samozřejmě možnost. Tak ale radši bych po Skypeu, protože potom v druhé části by neměli lidi, kdybychom byli po telefonu, tak by neměli možnost právě s námi komunikovat. Takže snad už je to přestane bavit. Takže já teda navážu tam, kde jsem skončil, budu pokračovat. Tak povídej. A snad nám to bude fungovat. Slyšíme tě, povídej, můžeš hovořit. Tak, dobře. Tak já budu teďkom povídat. Já tě slyším teda v každý druhý písmenko, bohužel, ale nevadí. Tak, já jsem teda skončil u toho náhradního mateřství a samozřejmě důležitý tam bylo to slovo zprostředkování. Protože samozřejmě homosexuální pár si nemůže takzvaně tu biologickou matku koupit, zaplatit jí peníze za to, že jim odnosí peníze. Ale pokud mezi to vstoupí mezi článek nějaká organizace, v tomto případě nezisková, která to mezi těmi oběma stranami zprostředkuje, tak samozřejmě potom už je to otázka jiná, tam už to možné je. No a takhle vlastně z toho vznikne ten krásný biznis, který bude zcela jistě i dotován od státu a tak dále právě pro ty neziskové organizace. Takže to jenom ve stručnosti k tomu, řekněme, k tomu náhradnímu mateřství. Tak, ale já se teď opravdu omlouvám, ale mě to tady dělá. My tě tady slyšíme dobře. A já nevím, jestli teda se slyšíme nebo ne. My tě, Zdeňku, slyšíme, ty mě neslyšíš. Já ti to napíš. My se slyšíme dobře. Právě, že tě, Vladimíre, skoro vůbec neslyším. No, nevadí. Tak já teda budu pokračovat. Já bych se vrátil na začátek a to hlavně k tý, řekněme, k té definici toho manželství. Protože spousta lidí si představí právě vstup do manželství jenom na základě toho, že se dva lidi mají rádi.
ale manželství je přece institut, který byl vytvořen pro dva lidi opačného pohlaví, protože pouze na tomto biologickém základě mohou tito dva lidé přeci přivést na svět děti a o ty děti se starat. A manželství jako takové, dnešní platný zákon, přeci vůbec, ale vůbec nehovoří o sexuálních orientacích. Hmm. Ten hovoří o muži a o ženě, o dětech a o jejich výchově. A teprve do manželství pro všechny byly zavedeny mimo tedy vlastně tu biologickou stránku, byly zavedeny i ty sexuální orientace. Ale manželství jako takový přeci nemá ze sexuální orientací vůbec nic společného. A jak jsme říkali, to, že se mají dva lidi rádi, není přeci jediným důvodem, proč by měli mít možnost vstoupit do manželství. Protože manželství přeci říká, že se budou starat a vychovávat své děti. A své děti přece mohou přivést na svět pouze muž a žena. A tady je hrozně důležitý to, že vlastně když LGBT lobby křičí, a to je další z jejich falešných a lživých argumentů, že jsou homosexuálové, lesby a transexuálové tedy diskriminováni tím, že jim není umožněno vstoupit do manželství, tak je to zase jen a pouze obrovská lež. Protože tím, že manželství vůbec nehovoří o sexuálních orientacích u lidí, tak homosexuál si může vzít za manželku ženu, stejně tak jako lesba si může vzít za manžela muže. Pokud chtějí vstoupit do manželství, tak tu možnost prostě mají, protože manželství sexuální orientaci zkrátka a dobře neřeší. Tím se dostáváme k meritu věci. O co tady jde? No přeci jde o to, změnit tu definici toho manželství, udělat z ní ten, vlastně postavit to manželství na základě sexuální orientace, ne na základě toho, že lze přivést tedy biologickou cestou nebo přirozenou cestou na svět dítě a tak dále, o to dítě se postarat, vychovat ho, ale o to, že najednou tady bude nadřazená sexuální orientace nad to, jakým způsobem vlastně ti dvě osoby, jak o tom ta novela hovoří, jakým způsobem přijdou k tomu dítěti. A to právě je největší kámen úrazu celého, nejenom té novely, ale vůbec manželství pro všechny jako takového. Jo? Já doufám, že jsem to vysvětlil dost srozumitelně. Protože, znovu opakuji, manželství přeci není založeno na sexuální orientaci. To je založeno na tom, že dva lidi jsou schopni plodit dítě a to dítě vychovat, že? Ale tam se nemluví o tom, jestli jsou heterosexuál, homosexuál nebo takhle. Tak ty se zeptám, slyšíš mě, když hovořím? Ano, ano, teď už velice dobře. Tak ono se to jaksi uklidnilo, ty útoky přestaly trošku. Chvála Bohu, no tak si musíme počítat. A ono se tomu nedá bránit, dělá se to velice jednoduše. Když chceš, aby spadl nějaký stream, tak se tam, a oni to ti hekři umějí, tak se tam přihlásí na jednu stejnou chvíli strašně moc adres, strašně moc lidí z těch, ale oni to umějí udělat nějakým způsobem. No a ten spadne, než se to znovu obnoví. Takže já věřím, že už to teďka bude dělat dobře, teda fungovat dobře.
Tady se jedná ještě o jinou věc. Ty jsi tam zmínil předtím, než nám začal blbnout, o obchodu s dětmi. Já se toho obchodu s dětmi, Zdenku, hrozně bojím. A já ti řeknu proč. O mě je známo, že mám rád historii. A já se koukám často na opravdu staré historické fotky. A teď si představ, že jsem viděl fotky na YouTube z velké světové krize z roku 1929, kdy matka nabízela 4 děti k prodeji. Doslova tam měla napsáno na tom baráku, nemám pro ně jídlo. A nabízela 4 děti k prodeji. A tady víme o tom, že obchod s dětmi, sice na černo, ale funguje vesele a patří k velmi, velmi velkému tomu té šedé ekonomice. Je tam velké procento. Za prvé se děti prodávají a za druhé se kradou na orgány. A to je taky zjištěné. Co by si k tomuhle tomu pro problému těch kradení dětí řekl, Zdenku? Tak já jsem teď zrovna nedávno četl právě statistiky o tom, kolik se ročně ztratí dětí, a já vám teď neřeknu ty čísla, protože jsem to prolítnul rychle a nepamatuju si to, ale vím, že jsem byl velice jako překvapený, o kolik tisíců nebo desetitisíců dětí se jedná, jo? A v podstatě to jsou děti, které se nikdy v životě už nikde nenajdou. Tohleto je problém, který ale tady, pokud teda se to tak dá říct, tak tady je už několik, já nevím, desetiletí, jo? A aby se tady ještě vlastně zlegalizovalo to prodej dítěte, to je prostě něco neuvěřitelného. Pokud si to zlegalizují v Americe, kde to legální v některých státech je, tak ať si to tam dělají. Ale já nevidím důvod, proč by se to mělo dít u nás. Ono totiž to se může velice jednoduše stát. A já si myslím, že to je právě tím zájmem hlavním, že Česká republika s kvalitou, dostupností a počtem reprodukčních klinik by se stala takovým evropským centrem na umělou výrobu právě dětí, protože těch českých párů, těch bude úplný minimum, ale o to bude otevřený pro celou Evropu a v podstatě pro celý svět. Takže už si nebudou muset evropští lidé lítat do USA nebo do Kanady, když si budou moct do České republiky. A tohoto já se velice obávám a nejsem tedy samozřejmě sám. Já se toho také obávám. Navíc víme o tom, že už to funguje i tady u nás v republice, ale vrátíme se právě teďka ještě k tomu manželství pro všechny. Tam hrozí ještě jeden, podle mýho názoru, ještě jedno nebezpečí. A to nebezpečí je, že pokud přijmeme tento zákon, jestli to je jako zákon navržené, tak v podstatě popřeme jiné platné zákony, které tady u nás v tom středoevropském prostoru platí po staletí, a to je zákon proti pedofilii a incestu. To jsou zákony, které se tím popřou, protože už teď jsou tady nějaké aktivity, které prosazují práva pedofilů, a dokonce jsem s hrůzou přečetl, že jsou tady aktivity, které tvrdí, že je diskriminační, když nemůže žít jako muž a žena příbuzný mezi sebou. A tohle to všechno tam zahrnuje všechny tyhle ty úchylky. To bychom si měli uvědomit, že to pro všechny znamená skutečně pro všechny, a to i pro úchyly. Tak ono, co se týče těch dětí, tak tam by to samozřejmě by muselo projít další progresí, protože pořád ten zákon hovoří o dvou dospělých osobách, které nabyly 18. roku věku. Jo, tam tyhle ty pasáže samozřejmě nejsou vyškrtnutý.
Nicméně my víme, jak to chodí v Německu, kde tady soudy v podstatě uznávají takzvané dětské sňatky, protože z těch důvodů právě, který si teďkon Vladimíre zmiňoval ty. Co se týče té ideologické části, tak na to se samozřejmě může tlačit víc, protože to se zpátky vracím k tomu heslu, láska je přeci jenom jedna a není v ní rozdíl. Jo. A já bych se opravdu velice nerad dožil doby, kdyby tady skutečně někdo začal křičet, že i láska mezi dospělou osobou a dítětem tedy může být důvodem k tomu, aby se mohli vzít. Jo? A já si myslím, že tam to může nakrásno právě směrovat. A teď mi vysvětlí Zdenku jednu věc. Ty ženské lobby, mm-hmm. většinou se jedná o feministky a o tyhle ty lidi, kteří jsou v podstatě zblblí a používají vlastní selský rozum. Ale neumím si vysvětlit, proč tohle všechno, o čem se tady bavíme, podporují ženy, nositelky života, matky. Protože žena jako taková, tak to je základ v podstatě lidstva, existence lidstva. A jak tyto ženy, které by měly a mohly mít děti, mohly by je s láskou vychovávat, a je to úplně jiná láska než k partnerovi, anebo jiná láska než k autu třeba, nebo k manikůře. Mm-hmm. Jo? Proč oni toto tak podporují? No, já to nechápu. Já ti to, Vladimíre, povím v souvislosti s českou ženskou lobby docela přesně. Tady ani nejde tak o to, že by tyto ženy, které jsou ve vedení české ženské lobby, byly feministky. Budou se možná posluchači a ty divit, ale většina z nich má děti, má rodiny, má manžely. A jejich ale hlavní motivací je to, že samozřejmě za prvé zde se dobře uplatňují, protože jinde uplatnění nenašli. A toto uplatnění, které zde našli, tak je velice dobře finančně ohodnocené. A to ano. Je jejich motivace. Jo? Takže to je prostě nepochopitelný, pro mě z lidského hlediska naprosto nepochopitelný. A já jsem chtěl říct ještě jednu velice důležitou věc, protože ta tu prostě musí zaznít u těch adopcí a u toho náhradního mateřství. Víte, on je tady jeden velký problém mezi a rozdíl tedy mezi vlastně lesbickými páry a homosexuálními. U lesbických párů to ani takový velký problém není, ale u homosexuálních párů, které se rozhodnou pro tohle náhradní mateřství tedy, tak z logiky věci, co vlastně tomu takovému dítěti oni způsobí celoživotně. Oni ho odsoudí ještě předtím, než vlastně vůbec je to dítě započato nějakým způsobem, v tomto případě umělým. Oni ho odsoudí žít celý život bez matky. Ano, ano. A to je něco, s čím já nemohu souhlasit, protože je obrovský rozdíl, když si dva homosexuálové vezmou z dětského domova dítě, které už tady je, a je rozdíl mezi tím, než když si naplánují výrobu dítěte, které tu ještě není, a odsoudí ho dopředu, vlastně připraví ho dopředu o tu možnost poznat a žít se svojí matkou. Tak nemusí to tak být ve všech případech, ale ve většině ano, protože tady je totiž ještě jeden obrovský důležitý fakt. Dnes se náhradní mateřství vlastně využívá výhradně jako léčba neplodnosti. A za tímto účelem může být provedeno. Výhradně jako léčba neplodnosti, to znamená nemoc. Kdežto manželství pro všechny
této léčby nebo z tohoto prostředku léčby dělá vlastně plnění přání homosexuálním párům. A to je něco, to je prostě, ať se na mě nikdo nezlobí, ale já s tímto nemohu zásadně souhlasit. Vladimíre, jenom jestli dovolíš, já můžu tady diskutovat o tom, když je tady dítě narozené a žije v nějakých otřesných podmínkách a dva chlapy nebo dvě ženský se o něj postarají. To dítě ví, že někde má mámu, že někde má tátu. Já ještě o tomto mohu diskutovat. Ale já nemohu absolutně diskutovat a nejede přesto vlak, aby se tady vyráběly děti, které jsou takovýmto způsobem prostě připravovány do života bez, řekněme, možnosti poznat svoji mámu. To prostě nemůžu. Tak oni by v podstatě nepoznali ani svého otce pravýho, že jo? Tak ale... ono těch biologických rodičů může být 6 až 8, jo? Takže to jako... Promiň, že jsem ti skočil do řeči. Ne, já jsem chtěl jenom říct jednu věc. Zeptejte se všichni, kdo se o toto zajímáte, pediatrů, lékařů, psychologů, co znamená pro dětskou duši a pro vývin dětského mozku, co znamená máma. Já jsem se třeba přečetl už, proč děti se tak rádi nebo rády mazlí s mámou. Protože oni jsou zvyklé na tlukot jejich srdce v prenatálním stavu a proto tam cítí v podstatě podvědomě, aniž byste to uvědomili, pocit bezpečí. U mámy pocit bezpečí. U toho otce to není takové. Tam až když je to dítě větší, ale když je to dítě malé, tak bez té mámy v podstatě ono je okrádáno o pocit bezpečí a musí se to promítnout pozdějším psychickým stavu toho dítěte. Já jsem o tom přesvědčený a proto tvrdím, že tyhle ty sňatky a vůbec tato norma manželství pro všechny, takže to je zvrácenost, že to je protilidské a musím smeknout klobouk snad jednou poprvé v životě před lidovcema, kteří chtěli navrhnout neúspěšně v naší sněmovně do zákonu, že manželství je svazkem muže a ženy. A ono to tam neprošlo. To je tragédie, protože já toto podporuji naprosto 100% také. Tak pánové a dámy, Zdenku, my si dáme teď 4 hodinky přestávku. Myslíš, že bych mohl ještě k tomu dodat jednu krátkou větu? Jo, jistě. Jo, protože já bych na ní pak zapomněl, to je taky důležitá. Ono totiž to podle Mezinárodní úmluvy práv dítěte má každé dítě mít právo znát své rodiče. A tím, že my tady uzákoníme manželství pro všechny, tak vlastně to dítě, protože dárcovství samozřejmě může být i anonymní a tak dále, tak my tomu dítěti toto právo bychom upřeli. A podle pediatrů, protože díky, že jsi to zmínil, je pro dítě poznání nebo zjištění svého vlastního původu nezbytně důležité ke správnému vývoji jeho vlastní identity. Ano. Přesně tak to zní ta věta. Ano. Takže jenom to jsem k tomu chtěl dodat. Děkuju. Takže, vážení přátelé, vy můžete už zatím psát SMSky na známé číslo 731 720 756 a po 8:45 i Zdenkovi Chytrovi volat otázky přímo do vysílání. Já doufám, že už se nám ty útoky pominuly. Oni byli, jak tady vidím na grafu, mezi 19.31 až 19.38 nebo 9. A pak se to zase uklidnilo, takže doufám, že už to přestalo bavit. Takže zatím to potom to fungovalo už normálně. Takže Zdenku, zůstaň prosím tebe připojen, já tě jenom slyším. A ve 8:45 se budu opět těšit na slyšenou. Já také. Takže zatím. Je po přestávce a já volám Zdenka Chytru. Zdenku, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Ano, už se slyšíme, nějak to vypadlo. Důležitý je, že jsme se spojili. Spojili. Zdenku, než dáme prostor posluchačům, mě by zajímala ještě jedna věc, kterou jsme se tady jako začali bavit a v podstatě jsme se tomu vyhnuli.
Ty jsi říkal o tom, že v té Istanbulské smlouvě je všechno psané tak jako kulantně a že tam důvodová zpráva. Já jsem někdy četl nějakou analýzu, že se tam také hovořilo o tom skrytě, že se tady v podstatě legalizuje migrace. Že to tam je uvedeno taky. A to zatím, co zatím nepadlo tady. Tam jsou dva články, myslím, že 60 a 61, jestli se nemýlím, a ty hovoří právě o důvodech, o nových důvodech udělení azylu u osob, u kterých je, a pozor, tady stačí jen podezření z toho, že v jejich zemi původu na nich může být pácháno genderově podmíněné násilí. Já jenom chci tady upozornit, že podle Istanbulské úmluvy genderově podmíněný násilí může být jakákoliv forma diskriminace nebo jen pouhý špatný pohled, hloupý vtip, blbá poznámka a nebo třeba takové plácnutí po zadku, ano. Takže samozřejmě to je obrovská díra, nebo toto by byla obrovská díra do azylových zákonů, kde by v podstatě teoreticky mohl získat azyl každý, u kterého by bylo pouze podezření na to, že by mohlo být. To znamená, že tam už by odpadly i jakési nějaký dokazovací postupy, protože by to bylo udělování azylu v podstatě na základě domněnek. Přesně tak, a to právě je zakotveno v Istanbulské smlouvě, správně si vzpomenu články 60 a 61, a ty ženské lobby, které tvrdí, já jsem to četl v nějaký článek o tom, že v podstatě, co všichni blbneme, že pan Piťha, který na tom, že si tam vymýšlel, já nevím, co ještě, přitom to tam je takhle jasně napsaný a on tam právě o tom hovořil a hovořil ještě o jiné věci. Hovořil o tom, a taky mu to dávali hodně za zlé, ano, že v podstatě se dělá tato smlouva plus následné, například manželství pro všechny a všechny ty další, dělá z homosexuálu übermensch nad lidi a že by potom ty, kteří by je odmítali, takže by je nějak chtěli internovat. A když to vememe kolem a kolem, tak oni se v podstatě tak chovají. Ne, že by chtěli někoho zavírat, ale oni tvrdí, aspoň na těch Prague Pride a podobných pridech, že oni jsou něco lepšího, než jsou ti ostatní lidé. A v podstatě se podívej, jak oni si vzájemně nahrávají. Co se týče... Podívej se, Vladimíre, tady řeknu zase jeden jejich argument. Oni velice často argumentují tím, že přeci lepší by je, když dítě žije mezi dvěma homosexuály nebo dvěma lesbami, než ve špatné tradiční rodině. A tento argument je samozřejmě dost silný pro spoustu lidí. Ale tady je potřeba si uvědomit, že ti homosexuálové už dneska a ty lesby mají možnost, aby s nimi žilo dítě a aby ho vychovávali. Ano. A dokonce jsou tady spousta rodin, které oni nazývají takzvaně duhové. A oni tím vlastně, a to je to důležité, vlastně říkají, že oni hážou tu tradiční rodinu do jednoho pytle a v podstatě říkají, ona je ta špatná, je problematická a dětem je v ní špatně. A na druhou stranu u nás jim bude dobře, a my je budeme mít rádi a milovat. Ale to není pravda, protože ani manželství přeci vůbec nezaručuje, že to manželství bude šťastné a že ta výchova těch dětí bude bez problému a to prostředí. O tom institut manželství, prosím pěkně, vůbec není.
ten je přeci o tom poskytnout tedy těm tomu páru muž, žena, kteří se rozhodnou mít a vychovávat ty děti, vlastně ochranu a poskytnout jim ten prostor a ty podmínky, aby mohli ty účely toho manželství naplnit. Ale přeci manželství vůbec nemůže ani zajistit, že to manželství bude bezproblémové. A to jsou právě ty manipulace, ty neziskové organizace Jsme fér, která v podstatě se snaží společnost přesvědčovat o tom, že to, co je tradiční a to, co je tady, řekněme, těch, jak říkají lidé, tisíce let zaběhle, takže to je všecko špatně a že jenom oni jsou dobře. A samozřejmě, já už dneska chápu, proč pan profesor Piťha hovořil o té nadřazenosti, protože na rozdíl od heterosexuálních párů, ty homosexuální páry mají ještě navíc další ochranu, a to tu antidiskriminační. A tu heterosexuální páry přeci nepožívají. Ano, takže samozřejmě, já jsem to řekl v jednoduchosti, ale ono je to dost propojený vlastně s tím genderem, protože uzákoněním manželství pro všechny se fakticky legitimizuje ten genderový mainstreaming, který byl původně o zrovnoprávnění mužů a žen, ale jakmile do toho vlastně přidali ty další sociální pohlaví, ty jejich konstrukty, to znamená těch XY, já nevím kolik, 70 dalších pohlaví, tak samozřejmě z toho udělali paskvil, protože oni do toho zahrnuli sexuální orientace a tak dále, a souhrnně se to nazývá tedy genderová identita. No a tito jedinci jsou dneska extrémně chránění právě i legislativně, protože podle těch neziskových organizací a těch různých velmi silných zájmových skupin jsou všechny tyto skupiny lidí ohrožené skupiny, které je potřeba před tou zlou heteronormativní většinovou společností chránit. Tak máme tady telefon, Zdenku. Ano, já se omlouvám. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapa, dobrý večer, pane Chytra. Standardy České Budějovice. Já jsem to teď poslouchal pana Chytru, co říkal, ale já ho sleduju i na těch stránkách na Facebooku Jsme fér. Já jsem tam dával větu, já jsem tam na Facebooku pod Standard Rak, protože Pil si mi Facebook nepobral, že to je zakázané jméno. A dal jsem tam jednu větu pod to fér, jako na těch stránky, a ta nebyla vulgární, ta byla slušná, bylo to zhodnocení stavu, jaké je, a já tam rozpoutal takovou hnusnou diskuzi, mezi sebou se to začali hádat zastánci, odpůrci, ale ty odpůrci prostě mají strašnou agresivní retoriku, jako kdyby si to, když už to nepůjde po dobrým, tak to půjde po zlým. A právě na to je třeba cílit to, že vlastně de facto to není přirozený a oni se ani sami nechovají přirozeně. Oni se chovají pouze agresivně, nic jiného neznají. A jenom pro pana Chytru otázku, 9. listopadu byste měl být v Budějovicích. Furt to platí? Ano, samozřejmě. No, tak já jsem to tam našel, já se to najdu, já už jsem tam přihlásil a přijede i Lubor Pešek, přijede z Brna. Taky, takže se na to budeme těšit hrozně, protože tam bude i Martin Konvička, my to máme společně, takže on mě skvěle doplní takovou drobnou věc. Pane, nebudu zdržovat a pak se tam budíci domluvíme, nebo si tam o tom něco můžeme říct. Takže se mějte, pánové, moc hezky a musíme to ustát, tohle se nesmí nechat projít zkrátka. Nemělo by. Takže děkuju a mějte hezky, naschle. Nashledanou. Tak tady se jedná, Zdenku, o jednu zásadní věc. Mm-hmm. Oni chtějí zvrátit tradiční historický chod lidstva a lidského života. To je v podstatě něco,
co tady ne tisíc, dva tisíce let, ale co tady od doby existence lidstva, od prvobytně pospolné společnosti fungovalo. Aby se lidstvo rozmnožovalo, musí být muž a žena, tedy klasický heterosexuální pár. A oni to teďka chtějí zničit. A já se tě ptám, není to náhodou kvůli tomu, aby jako jeden z aspektů onoho snižování počtu lidí na světě na tu zlatou miliardu? Tak ono to samozřejmě k tomu vede, protože pokud seberete lidem identitu, a to už v dětství ještě předtím, než se narodí, tak samozřejmě oni potom v dospívání nebo v dospělosti mají s tím velký problém, nedokáží se zařadit. No a jediná možnost, která jim zbývá, tak se samozřejmě zařadí do té většinové nové společnosti, která je též bez identity. A samozřejmě, pokud zničíme nebo se zničí institut manželství, který je postavený na biologickém, nikoliv na sexuálním nebo ideologickém základě, no tak potom to otvírá právě ty dveře jak genderový mainstreamingu, jak jsem o tom hovořil, protože tady v německých učebnicích už se dočteme, že tatínkem může být i žena a maminkou může být i muž. A toto bude muset samozřejmě být akceptováno. Děti se to budou učit ve školách a v podstatě to je to propojení mimochodem i mezi Istanbulskou úmluvou. Ano, tak máme tady další telefonát. Dobrý ano. Večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pána Vyněčka, ahoj Zendo. Jo, ahoj Pepo. Včera díky Raptoru o půlnoci jsem viděl váš odchod od Pražského hradu pana prezidenta. Dobrý. No. Já se chci jenom tak osočit prostě na to čeství, jo, na tu rodinu a tak dále. Matka, která kojí, a moje manželka, my jsme vždycky kojili třeba až zhruba do 3 let, nám lidi to odsuzovali, že to je velký dítě a tohle. Ale v tom mléku mateřském tam je největší imunita. A včera to řekla i krásně ta právě paní večer, že když jsme měli ruské, to je i otázka, jo, když jsme měli ruské očkování, tak jsme byli zdraví. A přišlo očkování z Ameriky a podívejte se, jak to je. A to je ta otázka a děkuju moc za krásný pořád a říkám, rodina je základ. A je to táta, máma. Já mám nějaký, každý má nějaký problémy v rodině, každý se osočuje z nějakého důvodu, protože je nespokojený. Člověk je nespokojený v tomhle stavu, kterým žijeme, ale nedává to najevo, protože Češi ten hřbet vždycky ohejbají, dokud jim nebudou lítat ty bomby nad hlavama. A děkuju moc za krásný pořad, zdravím rodinu a zdravím všechny vlastence a Slovany. Dobrou noc. Tak je dobrou noc. Dobrou noc, Pepo. Já bych jenom Pepovi připomněl, že my jsme tady ruské očkovací látky neměli. My jsme měli svoje vlastní československé, protože my jsme byli na světové špičce, co se týče těch vakcinací a vůbec této péče. Takže ty, co sem teďka chodí, tak to jsou, ano, jsou to, je to výmysl, který přišel ze zamoře a to jsou ty hexavakcíny a podobné nesmysle. A hlavně oni tam nikdy předtím nedávali jako nosný prvek rtuť a podobné jedy, které se tam dávají teď. Jo, ano. Takže to je jenom tak na vysvětlenou, že to nebylo ruské očkovací látky, ale československé. Tak je to tak. V podstatě Pepa tam řekl si odpověď na otázku, že základ je rodina, takže já teď mu SMSky, abych to střídal. Mm-hmm. Tak dobrý večer oběma vlastencům i všem posluchačům. Malá poznámka úvodem. Je dobré jezdit na srazy Svobodného rádia. Už vím, jakou mají dnešní moudré hlasy podobu. Dále k včerejší zprávě o článku dehonestující sraz Svobodného rádia.
psal to nějaký, a teď tady jméno, já ho nechci tady vyslovovat, protože mu nechci dělat reklamu. Zadejte si na YouTube a tak dále a uvidíte, kdo se snaží v tom. Tak jenom panu Luboru Peškovi, my tohoto, já už jsem ho jmenoval hned včera v tom pořadu, kdy se to zmínila paní Magda, my tohoto člověka známe a jenom pro ilustraci, je to člověk, který vehementně zaprvé ho vyhodili z blogu i dnes, protože je to blázen, za druhého dali do nějaké skupiny, byl v nějaké skupině, tam ho dali na blacklist, tak si založil vlastní stránky, které skoro nikdo nečte a tam zvrací. Ale jenom pro tom, co to je za člověka, tento člověk, člověk, který prosazuje, on je to životní, celoživotní, duševní i tělesný invalida, který neopouští místnost. Tak ten prosazuje, prosím, sňatky s dětmi. Že na tom není vůbec nic špatného, že islám to má dost propracované a že jsou sňatky s mladými děvčátky zcela na místě. Tak toto je, prosím, ten člověk, kterého jste jmenoval, já ho znám dlouho, teda ne osobně, to jsem ani netoužím, ale a vím, že po celou tu dobu, je to grafoman, a grafoman mezi, dejme tomu, publicistou je ten rozdíl, že grafoman píše nesmysle jenom proto, aby psal a ukájí se tím, když to publicista sděluje skutečné myšlenky. A tento člověk za celou svou dobu nenapsal jeden jediný pozitivní článek. On vždycky na každého jenom nadává. Já jsem některé články ze začátku jeho četl, teď už to nedělám, protože jsem si říkal, tento člověk by pravděpodobně měl být svatořečen, protože on, podle toho, co psal, tak je jediný vševědoucí Bůh. Bez jakéhokoliv vzdělání, prosím pěkně. Tak, ale řeknu dál teďka. Proč, prosím, podporujete ten nesmysl s neprávy homosexuálů? Hledal jsem pečlivě a nenašel jsem jediný zákon, vyhlášku ani předpis, které by platily pro nějak heterosexuály a jinak pro ostatní. Naprosto mě vytáčí, když si myslím, že někdo má jiná práva než druhý. Práva máme přece všichni stejná, nebo se snad pletu? S úctou k vám oběma a poklona panu Chytrovi. Jsem rád, že jsem měl čest právě jemu potřást rukou. Lubor Pešek z Brna. Tak jenom v krátkosti, protože máme hodně otázek, vysvětlit ty práva, nepráva. Ty už si to tady v podstatě říkal. Já jsem to jsou... říkal. Ty už to vysvětloval, ale ještě jednou, prosím, v krátkosti, Zinku. Ano. Ono totiž, já to řeknu jednou větou. Oni se ohání právem na děti a právem na manželství. Ale prosím pěkně, ono žádné takové právo na tyto dvě věci neexistuje. Tak. A v tom, a to je právě ta jejich obrovská demagogie. Ano. Protože žádné právo na dítě nebo žádné právo na manželství prostě neexistuje. Toto jsou dvě věci, na kterých se vždy dohodnou dva lidé svobodně a vlastně se uskuteční ze svobodného rozhodnutí řekněme dvou lidí v tom smyslu biologickém, tedy muž, žena a to dítě. Já úplně shrnu úplně krátce jednou větou. Tyto skupiny, jsme fér a podobně, popírají biologický původ světa. Oni ho popírají. A já si myslím, že to hovoří za vše. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, pánové. Zdravím. Tady posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Zdravím. Já jenom chci upřesnit tu přednášku, kterou mám Zdeněk Chytra. Má teda být Zdeněk Chytra a Martin Konvička. Pořádají to Jihočeský vlastenci a má být ta přednáška 9.11. od 14 hodin. Má to být v hostinci u Havlíčka Čechova 34, to je v Havlíčkově kolonii v Českých Budějovicích. A Zdeněk Chytra tam má být manželství pro všechny a Istanbulská úmluva a Martin Konvička, taky zajímavá přednáška, vztah mezi transgenderem, transgender propagací a islamizací. Jo? Tak jenom tak, aby to bylo kompletní. Zdravím a mějte se pěkně. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.
Tak já teda z Luborovi Peškovi jsme odpověděli, že v podstatě to nijak nebráníme, že naopak jsme proti tomu. Ano. Zdravím do Svobodného rádia. Pánové, jak vidíte budoucnost bývalé Jugoslávie? Díky, Michal z Brna. Tak to se s tématem necouvisí, nicméně, Zdenku, chceš se k tomu vyjádřit? Já bych se přiznal, tak ani ne, protože teď to vůbec nemám v hlavě, omlouvám se, ale, tak Michalovi, ale ne. Já to řeknu teda v krátkosti Michalovi z Brna, jak já vidím vývoj Jugoslávie, bývalé Jugoslávie. Tady se v podstatě dneska všechna vina vhází na Srby. Srbové jsou nešťastný národ a byli vždycky po celá staletí. Já se nebojím o budoucnost Srbska, protože tam jsou stateční čestní lidé. Nebojím se ani o budoucnost Chorvatska, i když tam s nimi, s Chorvaty, zase až tak moc nesouhlasím, co se týče té války nešťastné, ale jinak. Vidím tam velké nebezpečí v islamizaci nebo muslimizaci těch nejjižnějších částí. Bosna, Hercegovina, Kosovo, které tam teďka se snaží pohltit takzvaná Velká Albánie, klasický muslimský stát. A tady vidím velké nebezpečí pro celou Evropu, protože to souručenství Bosny a Hercegony, Kosova a Albánie, tak to by mohl být takový taková muslimská základna pro nájezdy různých muslimských fundamentalistů a šílenců do Evropy a nemuseli by přicházet s těmi migračními vlnami. Vidíme to například i v tom, že ti muslimové z té Albánie a hlavně z Kosova, tak patří mezi nejvýznamnější vůbec drogové dílery vůbec tady v Evropě, největší a nejznámější. Ovládají celý trh s drogami. Takže já se obávám, že tyto státy budou pro zbytek Evropy nebo pro Evropu budou velmi a velmi nebezpečné. Takže to jenom na odpověď na panovi Michalovi. Tak mám tady Leoš Budský. Hezký večer, pane Vladimíre a Zdeňku, ahoj. Pořad je velice skvělý a děláte to perfektně a proto těm hajzlům vadíte. Ano. Jinak výborný nápad s tím překladem Istanbulské úmluvy a jejího dodatku. Rád si to přečtu. S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský a PS. Chci popřát silničce brzké uzdravení. Tak ono, jsem si ani Zdenku neříkal, ona to Soňa včera tu návštěvu Pražského hradu u pana prezidenta odmarodila. Ona už byla trošku nastydlá před tím, když tam jela. A protože šli pěšky z hradu do bytu, kde přespávali a bylo poměrně chladno, taky to dodalo. Takže dneska v podstatě, když jsem ji přivezl, tak jsem se zhrozil, jak měla toho té chřipky plné oči, takže trávila odpoledne v posteli a já doufám, že se z toho brzo vyléčí. Takže děkujeme, pane Leoši. Prosím. Tak já moc Soničku taky samozřejmě pozdravuju a přeju jí brzký uzdravení, ať se z toho vyléčí. Nás ta zima právě včera zastihla, když jsme šli z toho hradu, pravděpodobně asi všechny, protože opravdu to byla velká zima. Ano. A já jsem dneska taky celý den kýchal, takže to chápu a držím teda palce, ať se z toho brzo dostane. No ono, řečeno, já jsem se dneska bavil s mým kamarádem, členem rodiny Svobodného rádia, skvělým chlapem, pediatrem, doktorem Pepou Žižkou, kterému všichni tady držíme palce na ten velmi důležitý zítřejší den, konzílium, kde se bude rozhodovat o jeho zdravotním osudu příštím, ale právě dneska mi říkal, že on jako pediatr, tedy dětský lékař, takže vidí, že teď se toho
těch respiračních onemocnění vyrojilo jako máku, že teda hodně těch dětí na stydlých je a pravděpodobně i mezi dospělými. A já si myslím, že to je tím prudkým přechodem z 20-stupňových veder nebo tepla 20-stupňového do těch stupňů, já nevím, 6-8 stupňů a že taky tam bylo asi něco ve vzduchu, nějaké ty bacily, nevím. Tak. Je to možný, protože ten přechod byl prudkej. Prudkej, přesně tak. Přesně tak. Takže jsem rád, že nejenom Soňa, takhle rád, ne, nejsem rád, když někdo, ne to, ale že nebo to sdělení Soni, že z tého hradu byla ohromná zima, když šli, takže to potvrdili ty. Ano. Tak, další otázka. Dobrý večer, pánové. Co říkáte tomu, že dostal vyznamenání tunel dědek Klaus? Já jsem to nedokázal zkousnout. Zdraví Martin. Tak co na to říkáš? Já jsem to taky nedokázal zkousnout. Tak já jsem z toho byl taky spíše negativně překvapený, protože jestli teda můžu říct můj takovej názor, působení jako ministra a předsedy ODS a tak dále, tak tam teda se mi Václav Klaus vůbec nelíbil. Potom ale jako prezident s jeho velice kritickými postoji vůči Evropské unii, tak tam teda mu nechci křivdit, tam ve spoustě věcech jsem se s ním ztotožnil, ale bohužel tou amnestií, kterou on nakonec udělal, tak zase u mě tedy jako velice, řekněme, klesl. Takže taky jsem z toho takovej, řekněme, přešlej mrazem. Ano. No. Já bych dodal k tomu, co jsi říkal, Zdenku, ještě jednu věc. Ano, je tady pravda, že on byl jeden z mála prezidentů, který odmítal podepsat Lisabonskou smlouvu. Ano. Byl poslední prezident Evropské unie, který podepsal, a jenom pod nátlakem, že už bylo vytvořeno lékařské konzilium, které by ho uznalo podvodně samozřejmě, ale prachy dokážou všechno, tak a ani vysocí lékaři nejsou imunní vůči velkým penězům, tak by ho prohlásili za nesvědné své právného a zbavili ho prezidentské funkce. Nicméně, za prvé, za druhé, ta amnestie, o které si hovořil, no, tak to bylo něco, co se nedá taky zkousnout. Ne. Protože pustil všechny ty své kamarádičky, kteří si nahrabali při té privatizaci a právě ta privatizace a rozkradení 2 bilionů a někteří říkají víc korun státu, tomu nelze nikdy zapomenout. A právě proto, když jsem slyšel názor, že by mohl být příštím velmi významným kandidátem na prezidenta, tak já jsem říkal, dokonce se dostal otázku, co by si dělal, kdyby byl ve druhém kole Klaus a třeba Drahoš, nebo generál Pavel, koho by si volil? Já bych nevolil ani jednoho, já bych nešel k volbám. Protože než volit menší zlo, tak ani jednoho bych nemohl vůbec, já bych ho nemohl volit. Takže je to, já to taky vnímal velmi, velmi negativně, Zdenku. Tak. Ano. Máme tady další SMS-ku. Zdravím a velesklon. Pánové, co říkáte na nebevzetí monstra Havla? Neustále všude mluví, neustále se všude mluví, jaký to byl světec a dál se pojmenovávají školy, ulice, potom to vlastně zráci. Kdy to skončí? Když už dnes všichni rozumní ví, co to bylo za pimperle. Díky, krveprísedník Honza z Kralup. Tak jestli můžu jenom krátce se k tomuhle z tomu vyjádřit, protože ono se o tom diskutuje celkem často. Prostě z Václava Havla se tady udělala opravdu taková společenská, řekněme, modla, taková ta ikona demokracie a pravda, láska zvítězí a podobně.
A samozřejmě oni ten kult osobnosti pěstují protože ho potřebují. Protože oni potřebují ty svoje vlastně postupy a kroky a jednání proti lidem něčím humánním takzvaně omluvit. A skončí to teprve tehdy, až se prostě dostane v České republice k moci někdo, řekněme, v uvozovkách normální. Tak, abych to řekl jednoduše. Tak já tady mám ještě jeden telefon, tak já ho vemu. Tak Pepo, ještě jednou, já teda nerad beru někoho dvakrát do vysílání, ale udělám u vás výjimku, tak prosím. Slyšíme se? Haló? Slyšíme já se? Já se omlouvám posluchačům, Pepa ze severu, já se omlouvám posluchačům, já se chci vrátit na začátek, jak říkal Zdeněk, ten oční kontakt. Já byl v roce 93 pozván do parlamentu za záchranu života a jediný, jako co si z toho pamatuju, jako klučina 13 letej, tak podání ruky Emila Zátopka a jeho ženy. Hmm. To prostě člověk nezapomene. Jak to bylo zmíněno na začátku a děkuju za krásný večer, já jsem to jenom zapomněl. Jasně. Děkuju moc. Dobře, pozdravím. Tak jenom se k tomu, vrátím k tomu Zátopkovi, co říkal Pepa. Já znám osobně, nebo znal jsem osobně Emila Zátopka a tykali jsme si dokonce, znal jsem i paní Danu Zátopkovou a zatímco s Emilem jsme si tykali a byli jsme, docela jsme si dobře popovídali, pokecali, tak s paní Zátopkovou jsem si nikdy nepotykal a ani jsem s ní nedělal rozhovor do novin. Takže Emil Zátopek byl boží člověk a já jsem byl s ním několikrát, už jako kluk, protože on dělal světové rekordy v houšce u Staré Boleslavy na světoznámém stadionu Jardy Sibery, takže tam jsem ho viděl jako kluk, když udělal světový rekord v hodinovce, to bylo v roce 54, myslím, a pak jsem s ním už jako dospělý dělal několik rozhovorů do novin a byl to skvělý člověk a nedivím se Pepovi ze severu, že na něj Emil Zátopek udělal takový dojem. Vždyť je to nejlepší atlet všech dob. To, co se povedlo Emilu Zátopkovi v Helsinkách na olympiádě v 52. roce, tak se už nikdy nikomu dalšímu atletu nepodaří. On tam vyhrál zlatou medaili v běhu na 5000 metrů, na 10 000 metrů a maraton. Nikdo toto nezopakoval na jedných hrách a už asi ani nezopakuje. Takže to je jenom k tomu, já se omlouvám, ale k tomu Emilu Zátopkovi. V pořádku. Tak mám tady dotaz od Majky. Dobrý večer. Pane Chytro, co říkáte o tom, na to, jaké se teď po smrti Karla Gotta vyrojili na internetu negativní zprávy od pana Hudky a podobných individuí. Jak se na to díváte vy, Majka? Tak my jsme to rozebírali s Vladimírem i na rádiu, tuším, jednou nebo dvakrát možná. Ano, ano. No a samozřejmě Karel Gott, který dokázal spojovat generace a dokázal dokonce spojovat svou uměleckou tvorbou i vlastně lidi mezinárodně, řekněme, tak opět nevyhovuje prostě současnému režimu a proto je potřeba na něj plivat a tam jiný důvody snad jako ani bejt nemůžou, protože možná ještě jeden důvod tady může být a to ten, že stále častěji se vynořují hlasy, které tvrdí, že za socialismu bylo lépe než dneska a těchto, řekněme, hlasů přibývá a samozřejmě tento režim se toho také bojí, protože se rozevírají nůžky mezi bohatými a chudými a samozřejmě, že Karel Gott, ten
je propojený s tou dobou minulou i s tou politickou, myslím, i s tou dobou současnou a někteří lidi, a on přeci jenom hodně působil za toho minulého režimu a v některých lidech to může vyvolávat nebo vyvolává, a to právem, prosím pěkně, samozřejmě pocity nostalgie a tak dále. Takže jako toto se tomuto režimu všechno prostě nehodí. Proto je potřeba po všem, co bylo před rokem 89, šlapat, plivat, ničit to. To máte stejný jako s tou rodinou, protože ať byl ten režim minule jaký byl, on samozřejmě nebyl vůbec ideální a jako byl to taky tvrdý režim vůči lidem jinýho názoru a tak dále, tak přeci jenom ale tam se dbalo na tu rodinu a hlavně to tradiční pojetí rodiny bylo podporováno a pozor, Tady by jsem ještě zmínil jednu věc, a to tu, že tam byl podporován a vyzdvihován hlavně symbolický význam manželství, který je dnes pošlapáván a vlastně manželstvím pro všechny naprosto degradován. A to je vlastně to, čemu lidi nazývají zjednodušeně útok na tradiční rodinu. Ano, ona jim vadí, tradiční rodina, proto se to všechno změní. Já tady mám další SMSku. Sláva rodu, zdravím obuch pánův. Když už jsme u těch prezidentů, tak je mi hafolí to, že nekandiduje Petr Hampl. Temu bych to hodil z fleku. Furt jsem si pravil, kého mi ten chlop připomíná. Až z tu fajfku mi to docvaklo. Ještě klobouk a je to Masaryk jak vyšitý. Perun s vámi, Martin ze Slezska. Zdravím Martina ze Slezska. No, jako já bych proti takovému kandidátovi osobně nic nenamítal. Otázka je, jakou by získal veřejnou podporu. Já, Petr Hampl je skvělej člověk, skvělej, férovej člověk. Tenhle ten týden s ním budu mít zase tady pořad. A já bych si ho jako prezidenta dovedl představit, ale domnívám se, že by nebyl zvolen. Já se zeptám jinak. I pro Martina, odkud to byl, ze Slezska. A co takhle generál Blaško? To je impozantní postava, ne? Mě totiž hrozně moc připomíná jiného našeho generála, kterého si vážím, teda prezidenta, kterého si vážím. A to byl generál, no, Svoboda. A Hynek Blaško mi ho tím, tou svojí důstojností, tou svojí impozantností připomíná. Takže, co říkáš na tento typ? Tak samozřejmě já bych s tím také vůbec neměl žádný problém, protože já považuji pana generála Blaška za velice poctivého člověka a můžu říct, že i zásadového a člověka, který v podstatě miluje svoji vlast, ano, a chce pro ní to nejlepší. Prostě z něho ten pocit opravdu mám. Já taky z něho to čiší. Mám tady další dopis od posluchačky Jarmily. Dobrý večer, pánové. Zajímal by mě váš názor na přichystaný zákon o strpění migrantů. Nebudeme už totálně v hajzlu, píše paní Jarmila. Pokud by se tenhle ten zákon přijal, já jsem tedy slyšel, že byl zamítnut, ale pokud by se přijal, tak by to de facto znamenalo naprosté znemožnění vlastně, ono se to neříká vystěhování, ani odsunutí. Deportace. Deportace, tak.
neúspěšných žadatelů o azyl zpět teda tam, odkud přišli. Tenhle ten status nebo statut strpění, ten už je tady roky v Německu pod názvem Duldung a samozřejmě tady je nebezpečí v tom, nebo hlavní takový problém je v tom, že je na dobu neurčitou, v podstatě nikdy nekončí. A druhý problém, ten zásadní je v tom, že se vztahuje v podstatě i na osoby, které spáchají velmi závažnou trestnou činnost, ano. Anebo jsou uznáni jakožto bezpečnostní riziko pro společnost nebo i pro stát. Takže ano, já souhlasím s tím posledním výrokem, že bychom opravdu byli s tímto zákonem v těch místech, které paní zmínila. Je to tak. A ono totiž, ty si to řekl velice slušně, ono se to vztahovalo, já jsem taky rád, že to zatím neprošlo naším parlamentem a proto zamítnuto. Ono totiž tam je postrašila jedna věc, tam by se nemohly zbavit ty státy, které by to přijali, ani teroristů, ano, který by tady spáchali veliký terorismus. Takže oni by, není tady trest smrti, tak oni by dostali nějaké tresty, každý i doživotní trest má možnost po nějakém čase propuštění a my bychom se jich nezbavili. A navíc, Zdenku, co říkáš tomu, že i kdybychom je nějakým způsobem, oni sami se rozhodli odejít, jo, tak my bychom jim do konce života i v té jejich cizině, kabíši zpátky, museli platit ty přiznané dávky. No to je úplně neuvěřitelné. No. Tak tady jenom připomenu globální migrační pakt, který toto zahrnoval pro úplně všechny migranty. Jo? On vlastně ten migrační globální pakt a tady to vážení vidíte, když to nejde protlačit dveřma, tak to protlačí komínem. To strpění o tom, vlastně oni tento postup obsahuje i ten migrační, i ten, o čem si teďkon samozřejmě Vladimíre hovořil. Takže já se omlouvám, ale já prostě mám obrovskou radost, ať si to lidi, třeba většina lidí vůbec neuvědomuje, že ten pakt prostě spadnul pod stůl. Ano. A já jsem velice rád, mám taky, protože to by nás totálně, máme už teďka takový problémy z toho, teď nakonec se stačí se podívat k večeru na Staromák nebo Václavák a tohle to by bylo pro nás úplně konec. Zdenku, máme 9. hodinu, já ti děkuju, měli jsme tam sice ty problémy, byly to jak se tomu říká, integrované útoky, to, jo? A nakonec to teda přestalo a ten pořad pokračoval dál, ale tady aspoň vidíme, jak jsou problematické pořady po Skypeu, který je velice náchylný na různé útoky. Ano. Tady nebyly útoky na počítače, na ty, tady byly útoky na Skypeový přenos. Jo? Ano. Tím pádem, protože ten Skype blbnul. No. A teď pak se to uklidnilo. Zaplať pánu za to. Zdenku, dneska jsme měli pořád výjimečně v úterý, protože většinou to máme v pátek, protože v pátek požádal mě o pořad Marek Obrtel a jindy než v pátek nemohl, protože on je velice jako záchranář rychlé záchranné služby sanitky, velice vytížen, ale potom následující pořad bude zase v tom obvyklém 14-denním cyklu, ano? Ano, a já samozřejmě přijedu do studia k tobě, Vladimíre, a budeme zase vysílat bez přerušování a bez těchto útoků, protože já jsem s tím tak trošku počítal. Posledních 14 dní já dostávám takový, řekněme, dost indicie od právě těch příznivců a vůbec
lidí namočených kolem těch neziskových organizací. Oni se snaží mě nějakým způsobem zastrašovat, já to nechci rozvádět a rozvíjet, ale můžu vám říct na závěr, že vlastně takový zastrašování nezažil od roku 2015, ani když vlastně jsme řešili věci týkající se právě migrace. Jo, toto je opravdu ta LGBT lobby, já neříkám teďkon komunita, ale ta lobby, ty neziskovky a ty neziskovkáři, ti jsou opravdu skutečně tak agresivní a bohužel pro nás, oni na to mají prostředky a moc, a to jak politickou, tak finanční, ale můžu ubezpečit všechny, že já se jich rozhodně neleknu a samozřejmě ty kroky, které mám připravený dál, tak budu realizovat a můžu jenom nastínit, že ty kroky budou opravdu velký a rázný. Takže tím bych se tedy pro dnešek rozloučil s posluchači. Zdenku, díky, že jsi si na nás udělal čas a budu se těšit zase velmi rád na osobní setkání tady u nás. Přeju ti zaprvé, ať jsi tak statečný, jak jsi, neuhýbej, my taky neuhýbáme. Rozhodně ne. A ať se ti tvoje práce, velice záslužná práce a činnost, ať se ti daří. Takže, ano, a hodně zdraví, hlavně to zdraví. Děkuju. Nápodobně, Vladimíre, přeju také a samozřejmě, že ti pošlu to, co jsem ti slíbil, plus ještě v uvozovkách dáreček navíc. Dobře, díky moc. Dobře, dobrou noc. A dobrou děkuji. Noc. Vážení přátelé, to byl dnešní Zdeněk Jitra a sami jste viděli, že jednu chvíli to bylo něco neskutečného, ale pak se udělalo takové opatření, že se to zamezilo. Ono to teď totiž nejde zamezit 100% na ty útoky, ale přeci jenom eliminovat se to trochu dá. A protože jsme tady hovořili o Karlu Gottovi, a já Karla Gotta považuji za umělce skutku národního, tedy ne národního umělce, ale národního jako pro celý národ, tak si dáme na závěr dnešního povídání právě tu jeho nádhernou písničku Když byl tehdy malej kluk.